Jednoho běžného večera u Jirky doma. Jiříkrál, prosím. Ahoj, Jirko, tady Zater games, nerušíme, máš chvíličku? Ne, nerušíš. Zrovna jsem jenom u počítače, ale tak to jsem pořád, takže v pohodě. Tak super, nebudu chodit okolo horké kaše a půjdeme hned na věc. Jak možná víš, tak jsme loni pořádali CraftCon v Praze a Brně a teď pořádáme CraftCon v Ostravě. A tak se chci zeptat, jestli bys si měl zájem přijmout naše pozvání a přijít jako host do Ostravy. Potkáš se tam se svými diváky, uděláš pár fotek, rozdáš pár podpisů, pokecáš s nimi o tom, co se jim líbí na tvých videích a naopak, co by třeba chtěli změnit. Co ty na to? Wow, no tak to je super, tyjo. Na obou akcích jsem byl u loni, jak jste pořádali, a poznal jsem tam jak Hauze, tak Goga osobně a byla to paráda, takže určitě rád, tyjo, využiju tady té příležitosti a přijedu tam, no, udělat radost svým divákům a tyjo, to jste mi trošku zaskočili, protože jste první, kdo mě takhle pozval na nějakou akci jako hosta. A kdy to bude? Akce se bude konat v pátek, sobotu a neděli od 7.2. do 9.2. Bylo by super, kdyby si měl nějakou přednášku nebo program, kterým by si mohl fanoušky alespoň chvilku zabavit. Dobře, píšu si tedy do deníčku, že mám 7.2. až 9.2. úplně plný program a tu jogu si přesunu na jindy. Jo, co? Ne, nic, to jsem si tady říkal jen pro sebe. A kdo tam všechno bude? Doufám, že tam nebudu sám. To určitě ne, nebudeš, už teď máme potvrzenou účast od Atyho, Vedryho, Krafáka, Petra a dalších. Mrkni na craftcon.cz nebo na náš Facebook a tam budeme přidávat všechny nejnovější informace. Jo, už to vidím. Takže tam nebude jen Minecraft. Ne, nebude, přednášky budou jak z Minecraftu, tak ale i ohledně toho, jak točit vlogy nebo hraní League of Legends. To nevím, jestli úplně znáš tuhle hru. Jasně, že znám, u té hry jsem strávil hodně času. Ale rád se podívám, co tam za novinky, co tam přidali a změnili. Tak fajn, jsme tady domluveni a můžu s toho počítat? Jasně, bude to super. Vím, že minulý CraftCon byly skvělý, takže se těším a doufám, že udělám svým divákům radost, že se tam s nimi potkám a pokecám třeba. Ty už se na ně hrozně těším. Paráda, tak jo, jsme domluveni. Jo, díky, čau. Mami, tu jogu musíme zrušit! Tak i ty zruš jogu a přijď mě do Ostravy podpořit. Těším se na tebe.